Tomáš Zapletal. Jo, tak nějakým cizím jazykem, tak to je v pohodě. Tomu nerozumím a možná mi to potom Alena přeloží. A Tomáš Zapletal, já musím říct, že jsem letos strávil krátký čas v zahraničí, nebudu říkat, že to bylo na Bali, aby jenom nezáviděl. A tam jsem narazil, musíte do světa, abyste narazili na aplikaci, podle které si můžete najít expata, buddyho, prostě člověka, který tam dlouho žije a řekne vám, kam nemáte chodit. Takhle vyškrtávám většinu věcí na mapě a pošle vás na pár míst, kde žijou domorodci. A pak jsem teprve v Čechách zjistil, že to je aplikace Wordy, kterou stvořil ten člověk, kterýmu ještě nebylo 30. Už jo. Už jo! velmi čerstvě. To se mi ulevilo. A že to je aplikace, která jednou bude něco jako Airbnb. Nebo další Airbnb, to by bylo v další pohodě. Další Airbnb, říká skromně. A Tomáš Zapletal, podnikatel z Olomouce. Vysvětli mi tu aplikaci, nebo... Je to přesně tak, jak říkáš. Jedna z věcí, kterou naše aplikace umí, tak my máme databázi Čechů, expatů, kteří žijí různě po světě. A vlastně ta naše aplikace udělá to, že tě s tím expatem Čechem spojí a ten Čech ti tam udělá krásnou dovolenou. Ty přijdeš na naši aplikaci a třeba chceš jít na to Bali, a tak si vybereš nějaký krásný itinerář, 10-denní itinerář na Bali. A naše aplikace udělá to, že to zabalí do balíčku s letenkou, ubytování, zážitky, služby toho expata. A ty přijdeš, koupíš si to jako balíček a jedeš tam a zažiješ krásnou dovolenou. Ten Čech tě vyzene na letišti, jo. Ubytuje tě u sebe, vaří ti, prostě se tam o tebe postará. Je to taková trošku jiná dovolená. Jo, takhle, takže kdyby Marta ještě stále žila, kde jsi žila v Německu? Všude různě, tak Hamburg, dejme tomu. Hamburg. V Hamburgu, tak já bych chtěl poznat Hamburg. Jo, tak to je první způsob. A tam, tak to je první způsob. Já jsem teda expat v Hamburgu furt ještě. Ještě seš. Dobrý, tak vlastně ten první způsob je, že takhle jdeš za Čechem a druhý způsob je, kdyby třeba Marta si chtěla vydělávat cestování, tak Marta může přijít na naši platformu a na tu platformu přidat itinerář, který je velmi podrobný. Marta tam napíše třeba, jaký místa navštíví, přidá tam fotky, popisky těch míst, prostě všechno v jednom. A naše aplikace tak udělá to, že do toho přidá letenku, ubytování, zážitky, prostě všechno do jednoho balíčku, to zabalí. A pak přijdeš ty, protože určitě chceš objevovat krásy Německa. Tohle, ten Hamburg mě zaujal, tam je taková čtvrť. jo. Tak to záleží na Martě, jak ti to naplánuje. No a pak přijdeš ty a to celou tu cestu si koupíš v jednom balíčku. A co je ještě důležité říct, tak je to, že vlastně ta naše aplikace ten váš vztah s Martou zlegalizuje, protože... Nekecej! Jo. Je to a Míra to ví? A je to vlastně tak, že existuje něco jako regulace cestovního ruchu a když by Marta chtěla prodávat ty svoje služby v balíčcích, tak musí mít licenci cestovní kanceláře a pojištění proti úpadku. Nevím teda, jestli takovou má nebo ne. Ale pokud ne, tak může... Mám. Ano. Tak to by zrovna naši aplikaci nepotřebovala. Kdyby ji náhodou neměla, tak může přijít k nám. Já myslím, že zrovna prošla. Zrovna prošla, tak jo. Takže přijde k nám a my vlastně ten váš vztah zlegalizujeme. Takže vlastně to podnikání jí umožníme a ona si tím může vydělávat takhle, že bude provádět lidi. To jsem měl dát jako příklad možná Alenu s tím Hollywoodem. A takže taky by mohla udělat po Hollywoodu jako procházku. No, ale já už jsem tam nebyla spoustu let, teďka nějak intenzivněji, takže možná spíš ten Londýn, kam teďka lítám častěji, který znám víc, tak ten bych třeba mohla nějak detailněji popsat, kam chodím na večeře a tak, protože v tom Hollywoodu tam je každý rok in něco jiného, tak aby nešli do místa, který bylo cool v roce 2015. Že? Nám s Martou stačí, když nás seznámí s Leonardem, s Liam. Jo, tak to vám řeknu jednu veganskou restauraci, kam on chodí. Já bych spíš měla zájem o Brada Pitta. Jo. Tak. Ondřeji. Přece se nebudeš harcovat až do LA. Já myslím, že ten Brett je právě na těch anonymních alkoholicích teďka. Nevadí. Ty taky? Já anonymní nejsem. No dobře, takže takhle si to... No jak to máte ověřený? Nebo jako...
Jak víš, že mě bude na letišti čekat Alena v Londýně a v Hamburku Marta? My jim říkáme travel buddies, oni to nejsou klasický průvodci, ale jsou to takový parťáci na cesty, kteří ti vlastně ukážou opravdu tu zemi. Nejsou to takový ti průvodci s deštničkem, ale jsou to fakt... lidi, co tam dlouhodobě žijou. Přesně tak, jsou to lidi, co tam dlouhodobě žijou, anebo jsou to lidi, kteří žijí tady v Česku a provedou tě tam. Protože Marta už je v Česku, tak by mohla jít s tebou vlastně do Německa a tam by tě mohla v malé skupince třeba províst. Kam ty se chystáš v létě? Počkej, na kolik mě přijde taková Marta? No to záleží, kolik se na tím Marta bude chtít vydělat. Nahodně. Mám hypotéku, víš. Bude to drahý. Jasně, takže zaplatí Martu a ne už mi nezbyde na letenku do Hamburku. I to se může stát. Je to rozmožný. Nevím, tak třeba Island bych si dal v létě. Island. To se nedivím, že to říkáš, protože Island je u Čechů docela dost populární destinace poslední dobou. A tak je tam furt hnusně, tak co bychom tam nelítali. Když přijde léto, rozumím. Tam je právě naopak velmi krásně. Já se můžu rovnou podívat do naší apky. No. Island, jo, říkáš. Kolik tam je teďko stupňů, jo? Tak doufám, že mě náš dev tým podrží a bude to teďka fungovat. Tak Island. Mrknu se na to. 21.5. až 28.5. Island, cesta po termálních pramenech jihu. Točím dál. OK. Kdy máš čas? Srpen mi tam dej. Srpen. Tak těch Islandů tady máme zrovna hodně teda. Tak jo. Chodíš rád? Pěšky? Jo. Máme tady zrovna jednu takovou cestu, jmenuje se Marek Rybář, teďka mu asi udělám trošku reklamu, ale má tady cestu Island pěšky. A je to 80 kilometrů pěšky. 17.8. až 24.8. Jasně, denně. Ne, za celou dobu. Za měsíc? 8 dní. To je 10 kilometrů denně? Vypadá to tak. Převýšení? To tady bohužel ještě naše aplikace neumí říct, ale... Tak to je dobře možná. Ale Island není zas tak hornatá země, takže půjdeš pěšky. Já si myslím, že ten Marek Rybář ti klidně pomůže s batohem. Mě teďka napadla, že můžu zeptat taková... Nevím... Expat se to jmenuje, jo? Jo? Ano, Čech žijící v zahraničí. Jak se ptal na ten seriál, co píšeme s Krištofem, na ten Vlčinec, šlo by, že já bych dělal, jakože ten seriál ještě není natočený, ale odehrává se na Karlovarsku a v Sudetech. Mohl bych se já stát expatem nenatočeného díla? No určitě byste se mohli stát takovým travel buddym a provádět po krásách českého kraje, ale my si vás teda ještě... Ale to není špatný, protože když se letí do Ameriky, tak spousta lidí chodí po stopách třeba Sex ve městě seriálu. A já... Ondřej by chodil a říká, tady se když to ženem bude... peníze, se bude tady točit scéna. Jako opačí. No jasně, jo? Tady bude stát Jakub Prachař. Tady bude stát. A takhle se podívá doprava, tam poběží kůň, a na koni bude sedět Tereza Ramba. Přijedou k sobě, pohlednou si dlouze do očí a začne pršet. Hele, já bych jel. To je unikátní. My si vás prověříme a pokud zjistíme, že to je všechno tak, jak říkáte, tak... Já si nabízím. Takže vy máte takhle prověřený ty... Jo. Všechny si prověřujeme, aby jsme zjistili, že opravdu jsou zkušení a že to bude v pohodě všechno. Je dobře, takže jste prožili. A kam bych mohl jít teda? Dobře, tak Island, jasně, tam jezdí každej. No, co je tak jako... Tak to furt ještě mám... vůzíš cestovku, ne? Tam mi taky doporučí, jako řekne, hej, do Hollywoodu, podívej se na Pretty Woman. Určitě jo, my jsme taková alternativa k cestovce, protože my jsme vlastně taková přímá spojka mezi tím zkušeným cestovatelem a tím jeho zákazníkem, takže vlastně ta cestovka už není potřeba. Jo, takhle? Tak teď jsme potěšili všechny, tak cestovky. No ale tak jako co máte za takovou jako... Máme cesty do celého světa. Teďka máme cesty asi do 40 destinací. Je to od Nového Zélandu po krásy západního pobřeží USA. Takže máme cesty do celého světa. A třeba nejpopulárnější je ten Island, Madeira, dost severský země, takže Norsko. Takže každý si vybere, si myslím. Jo. Bychom třeba mohli jet Burgundsko. Tam nemáte? Myslím si, že tam ještě bohužel ne. Jo, tam ještě nejste. Nebo tak víš něco takového, aby tam bylo jako zážitkovýho taky. Tak zážitkový cestování to je vlastně to, co děláme. Protože když s náma jedeš, tak my se snažíme o to, abys tu zemi opravdu zažil. Protože vlastně cestování je úžasná věc, protože když cestuješ, tak vlastně cestování je jeden velký zážitek. A nejenom, že zažíváš věci, ale taky tě to třeba formuje, protože tě to nutí vystoupit z komfortní zóny, protože zažíváš nějaké situace, které třeba nepředpokládáš, že zažiješ.
A tak tě to formuje. A cestování je proto, si myslím, že úžasná věc. Jí třeba okradli v Americe. Tak to by se ti s náma určitě nestalo. Protože by jsem s váma nešla do toho hnusného špinavého Hollywoodu. A vzali byste mě rovnou na Malibu, na pláž. Třeba. Za Pamelu Anderson. Mohla bys takový itinerář vytvořit. Protože to je vlastně, to jsem ještě nezmínil, to je třetí způsob, kdybys třeba s těma lidma tam nechtěla přímo jet, a protože jsi určitě časově zaneprázdněna, tak ty můžeš udělat to, že ten itinerář přidáš na naši platformu, my do toho itineráře zase vložíme všechny služby od té letenky, ubytování, až potřeba ty zážitky, kdy tam s těma lidma nemusíš jet, ale oni budou kráčet ve tvých stopách, protože ty vlastně všechno dáš do té naší aplikace, oni budou mít v kapse celý ten itinerář, který vlastně ty napíšeš a ty tam nebudeš fyzicky, ale budeš je provádět skrz tu informaci, kterou dáš do toho itineráře. To je geniální. Ty si uděláš fotky, přítel v boratovských plavkách, já v bílý bikiny, šumí oceán, a Malibu. A potom všichni budou jezdit na naši svatbu, ale později. Potom, jako je. Po stopách Aleny Dolákové a její svatby. To zní zábavně. Do toho hnedem. Ty bys tam měla jít na tu svatbu v první řadě, ale... To je dobrý nápad, no. No to zní výborně. Rozumím, jak ty ses dostal k podnikání? Vím totiž, že podnikáš od 15, což je takový tradiční věk, kdy máš člověk začít podnikat, že jo? No, tenkrát to bylo trošku na taťku ještě, jinak to moc nešlo. Ale jo, od 15 let. A s čím jsi začínal? Já jsem začínal tak jako různě objevovat, jak funguje internet a mě se nechtělo úplně chodit na brigádu. A tak jsem zjišťoval, jak bych mohl vydělat peníze na internetu a tak jsem začínal prodávat nějaký třeba telefony z druhé ruky a pak jsem měl nějaký e-shopy. A potom ještě teda kromě cestování, tak mám velkou vášeň rychlý auta. Hezký koníček. A vlastně spousta lidí má super sportovní auta jako Ferrari, Lamborghini, tak to nevnímají úplně dobře, protože spousta lidí si takový auta, co mají peníze, tak kupuje třeba kvůli tomu, aby si upevnili status nebo aby ukázali, že mají peníze. Ale spousta lidí taky si ty auta kupuje kvůli tomu, že je to obrovská vášeň, protože když si sedneš do Ferrari a nastartuješ ten 8, 10, 12 válec, tak je to fakt zážitek, nebo potom v tom autě sedíš a jedeš do zatáčky a absolutně nechápeš, jak to auto dělá. A je to fakt zážitek. Mm-hmm. A když mi bylo třeba těch 15, tak a viděl jsem nějaký takový auto na ulici, tak jsem si třeba Audi R8, tak jsem si k tomu autu sedl a třeba 4 hodiny jsem tam seděl a čekal jsem, až přijde ten majitel, jenom kvůli tomu, abych si poslechl, jak nastartuje ten motor a odjede. Takže 4 hodiny seděl vedle auta. Jo, to je vášeň. Aby si slyšel... No, a jede. 10 vteřin, ale stál to za tou. No a to bylo kolik? To mi bylo tak třeba jako 15. Jo, a potom teda už jsem tak nějak se trošku orientoval na internetu a čerstvě potom, co mi bylo 18, 7 dnů potom, co mi bylo 18 a vyzvedl jsem si svůj řidičák, tak jsem jel do firmy, která už neexistuje, která právě takový auto půjčovala, jako Ferrari, Lambo a takový auta. A tak jsem si zařídil svoje vysněné auta tenkrát. To bylo Audi R8 a Lamborghini Gallardo. A když jsem z toho auta vystoupil, tak jsem měl fakt jako takový přiblblej úsměv na tváři a bylo to fakt totální pocit štěstí. A říkal jsem si, že takový biznis bych chtěl jednou dělat. A prostě půjčovat takový auta a dělat lidem zážitek, protože spousta lidí má jako sen řídit jednou Ferrari. No a tak jsem o 2 roky později z toho prvního podnikání, co jsem měl, tak jsem vzal vlastně jako všechny peníze, co jsem měl a tak 5 dalších úvěrů a koupil jsem Ferrari 430 a začal jsem ho půjčovat. Zatím to dává smysl celý, no. To ti bylo kolik? A to mi bylo od 20. To ti bylo 20? 20, jo. Do 20 jsi čekal na své první Ferrari. Je to tak. No a nikdy nezapomenu... To jsi trošku plákal, musím říct. No, nikdy nezapomenu na svou první jízdu, protože to funguje vlastně tak, že ty si koupíš poukaz, to třeba na 10 až 60 minut, a sedíš v tom autě, řídíš to auto a vedle tebe sedí instruktor. No a já jsem v té době byl tím instruktorem, to jsem byl jediný zaměstnanec té firmy. A ve 20 jsi byl instruktorem. Byl jsem instruktorem zážitkových jízd, ano. Občas se ty lidi divili, když přišli, kdo tam jako je. Mm-hmm. A ptali se, kdy přijde ten instruktor. No a tak jsem přijel s tím autem na to parkoviště a čekal jsem na svého historicky prvního zákazníka. No a přijel Mercedes a měl zatmavený okýnka. Teďka už víme, že to nikdy není dobrý příznak. No a tak ten člověk sedl do toho auta a prostě šlápl
na podlahu, protočil kola a od prvního momentu prostě jel jako blázen. Prostě jel fakt jako magor. Tak já jsem tam jako seděl na tom sedadle toho spolujezdce, takhle jsem byl zapřený a vlastně jsem jako... Pořád jsi byl ještě instruktor, ještě jsem byl pořád instruktor a seděl jsem tam a říkal jsem si, tak teďka tady buď umřu, nebo ta firma za měsíc zkrachuje, protože jestli takhle bude jezdit každý, tak se to auto za měsíc rozpadne. No, ale naštěstí jsem tu celou jízdu přežil a každý náš zákazník není takový magor a jezdí docela jako s respektem s tím autem. Takže ta firma přežila a docela se jí vedlo. Kolik jste měli potom aut? Nejvíc jsme měli asi 5 aut. A to už nejde instruktora? To už jsem nedělal instruktora. Což bych to auto tak jako bych jel ten pán z toho zakouřeného Mercedesu? Tak teďka už naštěstí vím, jak k tomu přistupovat. Máme školní instruktory, který vlastně přesně ví, co mají dělat. No, tak řeknu mi zpomal. Takové třeba. Jo, tak. Jako nejsou tam, neděláme do Ferrari to, že bychom tam přidali pedály do spolujezdce jako v autoškole. To se úplně nedělá. A to by bylo hezký. Moc. Že by mi to zpomalo, že bychom měli 60. Třeba. Zážitková jízda ve Ferrari. A tak to si teda potom prodal tuhle firmu? A to ještě, s tím, že jo, už se jel ve všech. Ještě úplně ne, ale chystá se to. Jo, jasně. No a tak co tě, a ty jsi pak cestoval, nebo předpokládám, že Wordy tě napadlo někde na cestách? Jo, je to tak, no, právě ty první podnikání, tak mi dali příležitost docela dost cestovat. A na těch cestách jsem zažíval dost intenzivní zážitky, tak jak jsem to popisoval. A vlastně Worldy úplně původně vzniklo jako cestovatelský deník, kde si právě skrz tady ty podrobný itineráře tak ukládáš ty zážitky pro sebe, ale taky když si s tím itinerářem dáš záležet, tak to můžeš ukládat nebo tím inspirovat i další cestovatele. Tak to vlastně úplně původně vzniklo, že Worldy vzniklo jako cestovatelský deník, který je založený na takové té škrábací světové mapě, kterou má spousta cestovatelů na stěně. Ale není to jenom té mapě, je to o tom, že se můžeš podívat, v jakých přesně místech v té konkrétní zemi si byl, jaký místa si navštívil, co si tam zažil. Je to taková výkladní skříň. No, výkladní skříň tvých cest. Mám jí doma tu mapu, ještě neseš krábanou. Ale, takže tě napadlo, že ty to dáš do aplikace? A ty, já vím, že ty jsi cestoval dokonce do Keni a že jsi tam vozil, nebo že jsi tam dělal olympijské hry. Jo, já totiž v Keni mám adoptovanou dceru, který platím školní, a tak jsem dlouhou dobu plánoval, že se tam za ní podívám, ale když už teda tam pojedu do Keni, tak jsem tam chtěl něco zanechat. A jelikož trošku sportuju, tak jsem vymyslel, že tam udělám olympijské hry pro děti z takového centra, v kterém ona tam žije. Mm-hmm. A vlastně tam, celá ta myšlenka těch olympijských her byla taková, že vezmu nějaký nástroje, nástroje na sporty, který oni si ještě neměli nikdy šanci vyzkoušet. Takže tam byly třeba šipky, golf a takový jako trošku jiný sporty, který si prostě keňský dítě nevyzkouší. A ta myšlenka byla taková... Začala mluvit od golfu u nich. Jo. Golf, lukostřelba a tak. Tak snad tam neprovedli nějakou neplechu s tím lukem. A tak ta myšlenka byla taková, že... Tam je tam naučím, jak s těma nástrojema zacházet a potom jim je tam nechám a oni budou moc dál využívat v tělesné výchově. Ty jsi letadlem vezl nebo přepravoval luky a šípy? Je to tak, bylo to docela zábavné. Měl jsem 7 takových obrovských krabic, které tak se vešly do těch limitních rozměrů a nejsrandovnější byla koule na vrch. Tu jsem si musel vzít přímo k sobě, protože to by asi neprošlo, ty kila. A takže od té doby tam je taková dětská olympiáda? Od té doby si snad tam ty nástroje ještě mají a můžou je tam používat. Mimochodem, máte v aplikaci Keniu? Keniu? Určitě tam máme národní parky, Kenia, Tanzánie, ty jsou velmi populární. Serengeti, Ngorongoro, to tam určitě budeme mít. Že bych jel. No ne, ještě k tomu vodí, to je dneska nový fenomén. A hlavně ta vaše firma jde strašně nahoru, což mě vždycky těší, když něco z Čech převálcuje jednou. Nevím, tak. Co by to mohlo převálcovat. TripAdvisor. Airbnb. Mohlo by. My v to doufáme, každý den makáme, aby se tak stalo. A teďka máme nějakých 90 000 uživatelů, kteří jsou po celém světě. A ty cesty, o kterých jsem mluvil, tak ty se tím můžou koupit jenom Češi, protože máme za sebou první rok prodej tady těch cest. A za... něče máme první. A za ten první rok jsme prodali cesty za 15 milionů, takže tak nějak... Za první rok podnikání? No, za první rok toho prodeje těch cest. Si bych tě vzal jako instruktora podnikání.
A to dělají ty mladí lidi, ne? Mě teda zaujal tvůj citát, možná si budeš rozumět ze slečnou po pravé ruce. Tradiční koncept cestovek je přežitý mladší generace, jejíž dneska považují za dinosaury. Tak jako někdo u nás říká, že jsme taková cestovka 2.0. Protože 2.0 jako verze 2.0. 2.0, verze 2.0 cestovek, no. Jasně, takže pro nás z Radiožurnálu, chápu. A... Ale naopak, my máme, jako naše cílová skupina je třeba jako jako třeba běžně 40 až 60, 65 let. No berete, jo, takovýhle starý. Bereme, máme takový skupinky a lidi chtějí takhle objevovat svět. No jasně, akorát ty 40 až 65 musí mít ty, nesmí mít ty tlačítkový mobily, že jo? Máme webovou aplikaci, takže kdokoliv, kdo má třeba jako počítač doma, tak si může to otevřít i na webu, nejenom v aplikaci. Jo. No asi je o to zájem, protože okolik, že jste rostli o 1000%, nebo? Jo, to máme v plánu. Máte to v plánu? Teďka zatím jenom o 500% meziročně jsme vyrostli. Jenom o 500%? Jo. Ale tak my jsme... Trudné začátky podnikání. My jsme startup a naši investoři předpokládají velkou návratnost, protože když máš startup, tak startup je mladá technologická firma, která má obrovský růstový potenciál. A my jsme vlastně, do nás investovalo několik investorů už. A tady ti investoři, kteří fungují v rizikovém kapitále, tak očekávají obrovský výnos, 10x většinou, 10x a víc. Jasně, takže tak za rok se budou lidi potkávat po celém světě, Nový Zéland, Kenia, Island a budou říkat, taky se stojíš podle Wordy a akorát my z Čech budeme jít. To založil kluk Solomouce? To bychom byli moc rádi, kdyby to tak bylo. Že jo? A prosím tě, ještě zavolil do budoucna? No, ono vlastně, cestování je super, cestování po naší planetě a vlastně objevování našeho světa, protože naše planeta je fakt krásná. Dík. A myslím si, že když cestuješ, tak tě to fakt posouvá, dělá to z tebe takovou jako vědomější bytost. Díky všem těm věcem, o kterých jsem mluvil, jakože poznáváš sám sebe, poznáváš ty skryté kouty naší planety. Ale já si myslím, možná to teďka bude znít trošku naivně, ale já si myslím, nebo jsem přesvědčen o tom, že to bude možný, protože cestování do vesmíru už začíná. A ono existuje něco jako the overview effect a znamená to, že když nějaký astronaut letí na oběžnou dráhu a vidí celou tu naši planetu, jak tam to smítko prachu je zavěšený v té obrovské vesmírné prázdnotě, jo, a dívá se na tu planetu, tak si vlastně říká, že to vlastně jako nejsme my proti ním, ale jsme to my proti sobě, když spolu máme nějaké konflikty. A z té oběžné dráhy, tak ty naše problémy, které na té zemi můžou vypadat velký, tak z té oběžné dráhy zase tak velký nevypadají. A taky, když se díváš na tu planetu, tak vlastně vůbec nevidíš hranice, protože prostě my jsme jedno. A to si vlastně ti astronauti dost často uvědomují a třeba je to v té životní cestě posune někam jinam, nebo na tu Zemi a na naše lidstvo začnou pohlížet trošku jinak. Nebo se třeba k té naší planetě chovat trošku jinak. Takže počkej, si tomu dobře rozumím. Abych se správně s odstupem podíval na svůj život, nabídneš mi cestu na Mars? Na Mars možná, ale na oběžnou dráhu věřím, že určitě. Byli bychom moc rádi, kdyby třeba do 10 let díky Worldy si nepoznával jenom krásy naší planety, ale taky jsme tě dostali třeba na oběžnou dráhu, aby si tady ty věci mohl uvědomit. Takže když se nám toto podaří a takhle na takovou cestu, tak tu cestu takhle ukážeme aspoň pár lidem, tak si myslím, že jsme ten náš úkol tady splnili a můžeme. A Elon Musk to ví? Já si myslím, že bychom s ním mohli spolupracovat. Kdybyste s ním mohli. Nesmete to rovnou z mapy. Ne. Myslím si, že Elon Musk není dobrá konkurence, že je lepší spolupracovat. Ne. Žabař má problémy. A prosím tě, a už tam máte nějakého expata na té oběžné dráze? Ještě ne. Ještě ne. Myslím si, že tak 10 let. Tak já si počkám, až tam nějaký expat bude a potom vyrazím. Tak já ti děkuji. Tomáš Zapletal. Tomáš Zapletal, Marta Jandová, Ondřej Pavelka a Alena Nováková. Marta Jandová, Ondřej Pavelka, Alena Nováková a Tomáš Zapletal.